Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 63. Je nadepsaná užití matematických vědomostí. Společně se podíváme na úvodní šedý rámeček. Určete, který obrazec má největší obsah. Jak to mám určit? No, asi tím, že to budu počítat po jednotlivých čtverečkách. No, tohle bude mít jiný řešení ještě. Jeden z možných postupů řešení. Při porovnávání obsahu složitých obrazců mnohdy nepočítáme celkový počet čtverečků u každého z obrazců. Porovnáváme pouze části, kterými se obrazce liší. Části, které mají všechny obrazce stejné, nepočítáme. Aha, takže si někdo tady prohlédl všechny ty čtyři složité obrazce, našel, co mají všechny ty obrazce společné, to vyznačil zeleně, to spočítal, zjistil, že to je 21 čtverečků, no a teďka přidával, co, čím se liší. Takže tady se od toho společného liší o 4, Tady ještě plus 6, tady 5, tady 3. No a jasně je vidět, že největší obsah má druhý obrazec, protože k té společné části je přidáno ještě 6 čtverečků. Fajn, to je jednodušší, než to počítat po jedné. Tak pojďme do prvního cvičení. A tady je. Určete, který obrazec má největší a který má nejmenší obsah. Tak já to zkusím, jak to tam dělali. Ne, že to budu počítat po jedné, po jednom čtverečku, ale podívám se na ty čtyři na jednou. a teďka bych řekl, že vlastně společná část, kterou mají všechny obrazce dohromady, je tahleto C. Jo? Tady ty čtyři, takhle, tady ten prostředek, ty tři, a tady jenom jednu. Tak, a tady je taková bota dolů ze čtyř. Takže tohle. Co má tenhle obrazec navíc? Já bych řekl, že jenom tady. Takže to plus jedna. Jo, tady toho je navíc víc. <laughs> navíc víc. Tady jsou tři, takže takhle to musím vykousnout na tuhle stranu a tady je ještě takhle, takže tady jsou čtyři navíc a pozor, tadyhle jsou tři, tady jsou dvě, takže tady to musím víc vykousnout. Tak, tohle je plus šest. No a tady, tady vidím, že tady ty dvě a potom ještě tady ještě takhle vykousnout další dvě. Tak, takže plus čtyři. Tak, nejmenší C, největší obsah má D, protože to je plus, plus šest. Tady se na počet? Ne, jenom největší a nejmenší. Tak to jsem, to jsem řekl. Tak, podíváme se na řešení. Tak, tady to i spočítali, největší B, nejmenší C, ta společná část bylo 30 a jinak jsem počítal úplně stejně. Dobrý, takže jakže můžete porovnávat složité obrazce? Tím, že si najdete tu společnou část a potom se budete zaměřovat na to, čím se ty jednotlivé obrazce liší.